Od ČSSD dnes ústy pana předsedy klubu Tejce, paní místopředsedkyně, slyšela vláda, že je to sebechvála pod heslem, čím méně problém řeším, tím více o něm musím mluvit. Tedy proč takový odsudek? No tak já nepopírám, že třeba nějaké ty kroky tam činěny jsou, že snaha tu je, nicméně hmatatelné výsledky stále nejsou a to si myslím, že už ta vláda přece jenom nějakých pár týdnů vládne. Ale promiňte, zase od opozice by se přece dalo čekat, že v této veřejnosti tak citlivě vnímané problematice bude opozice vítat každou iniciativu vlády. Ale já vítám každého, kdo s tou korupcí se bude snažit pohnout. To jsem řekla mockrát a stojím si za tímto názorem. Nicméně tady vidíte i takové jako kroky, které třeba si myslím, že nejsou šťastné v boji s korupcí. Třeba zrovna tento krok pana Jóna v dnešním vlastně době, kdy se dělají jakési prověrky na státním zastupitelství, tak on vlastně si je volá na kobereček, ty státní zástupce, tak jestli to spíš nebude brzda právě spuštění tedy opravdového boje s korupcí. Jak jinak by proti korupci teď aktuálně postupovala sociální demokracie? Když jste tady říkala, že jsou tam věci, které vítáte, ale zároveň věci, které nevítáte, tak co by teď dělala, vím, že je to, co by bylo kdyby, co by teď dělala ČSSD? No, tak my máme ucelený program, který jsme představili na programové konferenci na podzim a mimo jiné tam máme třeba bod majetková přiznání a to se stále pořád jaksi nerozhýbalo a myslím si, dokud třeba toto nebude naplněno, tak u nás ta korupce s ní se taky moc nepohne. Ale to už jsem, myslím, někde slyšel, majetková přiznání, s nadsázkou řečeno. O tom se přece mluví už dlouhá léta. No, mluví se o tom dlouhá léta, ale stále to nebylo naplněno. Máme tam třeba zákon o lobbingu, protože nikdo neví dneska, kde končí lobbing a kde začíná korupce. To je, ta hranice tam je v podstatě smazána. Takže máme tam celou řadu opatření konkrétních, která jsme představili a která budeme samozřejmě prosazovat, pokud se teda do vlády dostane. A zase promiňte, kde je psáno, že tahle vaše konkrétní opatření jsou ta správná, protože i paní vicepremiérka říkala, že je to obtížný boj a že nemůže garantovat, že ta opatření vymítí zcela korupci. Pokud si dovolím takhle parafrázovat. Já vím, jak je obtížné bojovat s korupcí, protože je pravda, že to zpravidla na sebe nepoví ten korupčník a ten, kdo teda korumpuje. Nicméně je potřeba skutečně to konzultovat v širokém konsenzu a my jsme to konzultovali jednak s odborníky, jednak s různými nevládními organizacemi. Takže a promiňte, proč ne s vládními organizacemi? Neměl by ten konsenzus být hlavně tedy mezi vámi, opozičními a vládními stranami? Ale já si myslím, že si neprotiřečíme, protože si vzpomínám, když jsme představili ten program, tak paní vicepremiérka v podstatě se s námi ztotožnila.